No ahoj, nebudete mi věřit, ale stalo se něco strašného. Gel tu není a 90 vteřin musím zase udělat já. No já bych do něčeho a třeba do míče. To je příhodné s oznámením EA Sports FC 24, nástupce FIFA poté, co v EA ztratil licenci. Ale snad nestratíme my vás s touto epizodou 90 vteřin. Federální komise se odvolala vůči rozhodnutí amerického soudu v případu akvizice Activisionu Blizzard Microsoftem. To je docela překvapivé, protože k odvoláním v takových momentech téměř nikdy nedochází. Vypadá to, že FTC se celá věc fakt nelíbí, ale co nadělej. A pokud potřebujete detaily nebo nevíte, o čem mluvím, máme o celém soudu shrnující video. Real-time strategie Stronghold se vrací, nikoli však v novém díle, ale tom prvním. Jo, přesně tak. Stronghold dostane definitivní edici a kromě původního obsahu nabídne i novou kampaň o 14 misích. 10 nových scénářů, vylepšenou hratelnost, multiplayer přes tým a samozřejmě bude edice fungovat i jako grafický remaster. Vyjde už 7.11. a to s českými titulky. Test Drive Unlimited Solar Crown má první gameplay záběry a ve zkratce na zázrak to nevypadá. Půlhodinová prezentace ukázala hru s viditelným sekáním v režii neohrabaných řidičů, jak vývojářů, tak i streamerů. Hra by měla být v prvním čtvrtletí příštího roku, tak se ještě může optimalizace, grafika a celkový dojem zlepšit. Většina lidí ale asi čekala více. Pokud ale chcete potenciálně spravit závodní náladu, tak co tohle? Need for Speed Most Wanted Remake. Dabérka Simone Bailey se v původním Most Wanted z roku 2005 postarala o partnerku seržanta Crosse a ve smazeném příspěvku na Instagramu začala promovat remake, který vyjde příští rok. Slyšíte správně. Chtěli byste už příští rok Assassin's Creed z Japonska? I na to nejspíš dojde. Ubisoft totiž hledá obchodní a marketingové sponzory a partnery pro jejich příští blockbuster v podobě Assassin's Creed Codename Red. Je tak vysoce pravděpodobné, že hra vyjde koncem příštího roku. No, už bylo na čase. A když už jsme u těch sponzorů, tak sponzorem dnešní epizody je Honzas, který napsal dnešních 90 vteřin, protože já jsem naprosto neschopnej to udělat sám. Hej! Ale protože je náš sponzor benevolentní, tak vám tentokrát můžu přinést dokonce 3 bonusové novinky. Tak jdem na ně, protože jsou opravdu skvělé. Za prvé, Gorilla Games mají se značkou Horizon velké plány. Jak velké? No, aktuálně s ní připravují ne jednu, ne dvě, ne tři, ale 16 projektů. Nejsou do toho ovšem zařazeny jen hry jako oznámené pokračování nebo multiplayerový titul, ale i další věci, včetně chystaného seriálu pro Netflix. V zákulisí se neoficiálně mluví ještě o masivně multiplayerovém RPG. Další spekulace zmiňují remaster Horizon Zero Dawn pro PS5. Do součtu projektu může být zahrnuta také PC verze Horizon Forbidden West, stejně tak další VR projekt. Čistě proto, abych zjistil, jak Terka do svých úterních 90 vteřin zahrne The Last of Us, použiju nejnovější informace, co se kolem téhle série teď staly. Spekulace o nové verzi druhého The Last of Us totiž nabírají na obrátkách. Tentokrát o potenciálním remasteru promluvil sám skladatel Gustavo Santaolalla. Ten měl rozhovor se španělským youtuberem jménem Blender, kde mluvil o své malé roli v druhém díle na začátku hry, kde jsme mohli poslouchat jeho hraní na banjo. V kontextu téhle role zmínil, že v Director's Cut 2 ho budeme moci poprosit, aby zahrál něco konkrétního. A čím jiným to zakončit než tím, že Team Fortress 2 dostal update. Samozřejmě ale, že ten byl v režii fanoušků. Nabízí totiž 14 komunitních map a komunitou vytvořených kosmetických předmětů. Nic víc. Volvo, ale no tak. No a tím jsme u konce těchto 90 vteřin, ale nebojte, ještě pro vás něco mám. Tak za prvé, chování Valve vůči Team Fortress 2 je jen jedna z mála věcí, co nás u nich tak štve. A pokud chcete vidět i ty další, mrkněte na náš žebříček. Za druhé, už 29. července máme náš komunitní sraz v Praze a vstupenek už moc není. Pokud máte zájem, jděte na realmerch.store a zvažte možnost se s námi setkat. Jo a v neposlední řadě, v úterý tu zase bude Terka s dalšími 90 vteřinami a možná bez The Last of Us. Tak ahoj.